dámy a páni, Jan Kraus. Děkuji uctivě, dobrý večer, dámy a pánové. Děkuji uctivě. Dobrý večer, dámy a pánové. Já jsem přišel trošku plnej dojmu z včerejší večerní nehody, kdy jsem přijel pozdě v noci s autem a my máme v Praze takovýto blokový čištění, to znáte asi z těch velkých měst, a máme novinku, že tam, co bydlíme, což je na Smíchově, tak tam se dalo vždycky dobře parkovat, než se zavedly ty zóny. Co se zavedly ty placené zóny, tak ty, co nechtějí platit, což jsou všichni, včetně mě, parkují v těch neplacených, což je u nás, čili my, co tam bydlíme, nemáme kde parkovat. A jedna z šancí je zaparkovat na té placené zóně, kterou ale máte daleko. Nicméně jako bonus jsme dostali ještě tohleto blokové čištění, což jaksi je normální a nemůže to být snadný ve městě, kde je všude aut plno, tak se to musí dělat nějak s rozvahou a citlivě, protože tam ty auta nemůžou být, aby se to mohlo mít. Já jsem přijel v noci a všiml jsem si, že máme takovou novinku. Dřív, když bylo tohle čištění, tak já měl vytipovanou jednu ulici, bylo to celkem přijatelně daleko, kam se mohl dát to auto, zatímco to čistili, a odpoledne ho vrátit. Oni to teď udělali komplexně, takže ta ulice byla taky uzavřená pro to mytí a já neměl to auto kam dát. A teď jsem si myslel, kam ho mám dát. Jako já bych si dal domů, ale tam se nevejde a tam jako nevjedu. Druhá možnost byla, že bych zajel za Prahu a bydlel v autě přes tu noc do toho druhého dne, než to umyl. To jsem se ale nemohl dovolit, protože já musím taky do práce. Třetí možnost se nabízela ubytovat se v hotelu a auto mít v parkingu hotelu, pokud tam mají místo. No ale to bych nebyl s rodinou, nebo bych musel ubytovat celou rodinu, ta by asi o to nestála, že bychom ráno vyrazili z hotelu všichni do práce. To auto není kam dát. A když jezdíte po těch ulicích, ty jsou všechny plný, protože všichni tam dali ty auta, ale to je dál, než odkud jsem přijel, kam já můžu dát auto. Prosím vás, nešlo by nějakou Pythagorovou větou třeba vymyslet, že by to bylo nějak přijatelnější, že bych třeba, a nedej bože, jednou jsem mu dal do křoví, takhle jsem najel do křoví, čuhal, to tam byli v 10 policajti a už tam dávali ty štítky. Ale že bychom to zkusili nějak vymyslet pro lidi, pro občany, pro nás, aby to bylo řešitelné. Jsem ochotný jít půl hodiny k autu, ale nemůžu parkovat v Jihlavě, když se tady meje. Jo, vyřešte to.